Vítej, Vafle! Lego ti zvedlo ego! Po sedmé už to přestalo být vtipný! Padám odtud! Zbývají doplnit figurky! Skvěle! Kdo má kaprála? Já mám kaprála! Hovňou si! Krutí prde! Ty máš koprolaly! Aha, tak teda nemám kaprála! Hovní pírko! Měl by se s tím léčit! Asi bude v kyblíku! Pomeranč jde zachraňovat! Máš ji? Ne, je tu tma. Taky to tu divně páchne. Počkat, to jsem já. Kámo, jsi v boho? Potá se mi hlava. No teda. Páni. Hustý. To video mi přijde nějaký kostičkovaný. Tohle je to nejšelenější, co se mi kdy stalo. Teda, krom mýho bar mitzva. Hej, koukni, co dovedu. Kouzelný svět postavený z lega. Ale! Toho! Proč se s váma vůbec zahazuju? Protože ti dobře nadhazuju. Pomeranči, co se v tom kyblíku stalo? No, ty moje vzpomínky jsou dost rozkostičkovaný. Teď vážně, nevím, jak to vrátit zpátky. A proč bychom měli? Tohle je boží! Na to si musíme plácnout! Jo, malý jabko, úplně mě to nakoplo! Au! Gól! Kámo, slez! Nějak jsem se tu zaseknul! Páni, fakt divný! Nerozeznám, kde končím a ty začínáš. To jsem taky zažil. Jmenovala se Bernice. Ne, vážně. Najednou mám pocit, že mám ohromný napoleonský komplex. A já se cítím úplně mega nudně. Hele, myslím, že se vám zkombinovaly osobnosti. Takže když... Ne. Nevím, co to bylo, ale už nikdy se to nesmí opakovat. Ajaj. Ajaj? Proč ajajuješ? Ničeho se nebojím, když mám... Ruce? Jo, asi unáhlený, ale cítím se fakt silně a... Ne, ruce! Au, moje všechno! Už je pryč? Všichni v pořádku. No, už jsem se měl líp. Jo, cítím divné rozpoložení. Dobře, rozhodující okamžik. Musíme se pokusit opatrně poskládat. Jasná páka. A je to. Hele, to jsou moje ruce. A moje oči. A moje sekera. Zmlkni, Gimli, a padej. No, tak dobře. Vážně, kámo, vrať mi moje oči. Ani náhodou, tvoje jsou lepší. Máš ostrost 6x6. Vezmi si moje oči, jsou v pohodě. Uklidněte se! Přece nechcete začít! Závod o části těla! Juhu! Mám mozek hrušky! Já mám pomerančův jazyk! To není fér, umí se dotknout oka! Vyměním za něj hlasivky malýho jabka! Ani nápad! Víme vůbec, kdo je kdo? Cítím se ze 40% pomeranč, ze 30 já a zbytek malý jabko! No prostě malý hrumeranč! Podle mě jsem převážně Greb s troškou Gimliho. Horší kombinaci si nemohl sestavit. Nezdvořák! Pěsně zpátky! Všichni do kýblíku! Pozor! A nešahej mi na zadek! To je můj zadek! Tak si nesahej na zadek! Už jsme zpátky v naší kuchyni? Asi jo, mrkneme na to. Jemine, jdou.